Chudvínek. Aby... Kurvínek, ano, výborně. Otalo. I, Ujdi. Letalo. Letadlo. Kam patří letadlo? To tady je záru. A A co to je? cibule. Babička. Bude tam jeden klad. Kam patří babička? Tady. Ano. Mývadlo. Tam patří mývadlo. To tam nazýváno. Tady nazýváno. Tam. By tam šlo. To stačí. Táta. Hele, táta. Táta tady je. Hezky podle mě mu rozumět. No, ty hezky pořádně mluv, aby ti bylo rozumět. Co to bylo za písmenko, co jsi tam teď dal? Tady to. No. Co to? Auto. Auto. To je ryba. Ryba. To je azaru. A zvoden. Co to je za písmenko? Vavelka. Veverka. A co to je? Mama. Děda. Děda. Jablíko. Pepa. To je Pepa, jo? Jo, tady je tací. Tvrdý i. Tvrdý i. Liska. Eliška. No tak to máš všechno. No ty jsi šikulka.